Krásné dobré ráno, pozdrav. To nevadí. Řekni paní, ať nás natočí. Paní nás má hrozně ráda, ta sousedka. Takže vítám vás. U dalšího vlogu je, kolik je? 10 hodin ráno, my jsme s Gabi stávali asi 5, spali jsme 3,5 hodiny, doletěli jsme do Paříže a asi tak. Hodinu jsme stáli na dráze, protože prostě je tady strašný počasí. A teďka... Nejenom, že je tady špatný počasí, ale ještě jsou tady teroristi. Ono to teda vůbec není vtipný. Tady zavřeli skoro půlku terminálu a čekáme, až to tady odbombujou a tak. Ano. Začít tancovat. Tady takovýho toho klozáčka. Krásné dobré ráno, je sobota, druhý den v Paříži, my jsme se Gabi akorát vstali a shodli jsme se, že tady jsou úplně nejlepší postele, strašně dobře se nám tady spalo. Máme venku úplně nádherně, koukejte. A jdeme na snídani. Že se cítím jak po fitku. No já taky, já jsem úplně vyřízená. Jakože dobrý. Jakože dobrý. Dobré ráno. Tam je snídaně. Yeah. No a co je ten jehla? Chápeš to, já jsem tady tolikrát stála, mi náš prostě nevím, co to je. To je vítězný oblouk, teda vidět. Náhoda. Náhoda? Nemyslím si. Hashtag Lumír. Co zase podbombovalo, či ne? Nejsou to avokáda? Ne. Co ty lidi tady všude? Ten baťušek tam. Pařížská náplavka. Cože? Hele, a tamhle už bude ten strom. Gabče se dělá futý foto. Bliká to červeně? Jo. Přiblížilo se to? Jsem Jo. tam celá? No máš tam hlavu, no. Takhle aspoň. Jo, v pohodě, mluv. Teď to bude hrozně daleko. Tak jsme byli s Gábinou šůrat za 4 eura. A ta paní nás normálně uvedla na ten záchod, otevřela nám záchod a hned potom tam za náma šla to tam čistit, teď vypadám postiženě, že jo? Jo. Je to strašný. Pojď. Dobrý. Mega. Ty vole, to je... Ty vole, tak to je hodně kvalitka za 2 eura, ty vole, počkej. My se bojím, 2,17, nekřivdíme abych to. já nebyla sťatá, ty vole, víš co? Tak na Paříž, čau. To je krásné. Ale voní. My jsme sem s Gáby přijeli první večer, první den, tak jsme si řekli, že až narazíme na jakýkoliv první tetovací salon, takže si necháme udělat kérku. Včera, co jsme celý den chodili a dneska, tak jsme si vymysleli, co tam necháme vytetovat. A ono by to mělo i jako fakt jako deep meaning. Teda deep meaning. No, jako jo. No a teď jsme na něj narazili. Jmenuje se to American Body Art. Absolutně nevím, co to má být.
Jasný. Kam jdeme zítra? Jasný, kam jdeme zítra, jako. Hned pěkně na 8. Kolik otvírají? Počkej, o 10. Takže my se nasnídáme, pak si já koupím kabát v Another Stories a pak půjdeme si nechat udělat super kérku a na ní bude a to vám neprozradíme. To vám necháme ukázat až zítra. Ale ještě, že díky bohu, že mají teďka zavřeno. Já se strašně bojím, že sem zítra fakt půjdem. Mě to vlastně hrozně sluší. Teď je to tam dost ostřený radši asi. Dobře, už je to zaostřený. Tada! Gabče, furt ta Eiffelovka přijde malá, no tak já nevím. Jako ona je, ale není. Takže. Tam budeme. Jsme se rozhodli, že vyjdeme zase Eiffelovku po schodech, že to je hrozná sranda. A Gáby, to nikdy nevyjdu a já. No, ale budeš moc říct, že jsi vyšla Eiffelovku. Takže jdeme do druhého patra pěšo a z druhého úplně nahoru vítám. Jak seš na tom? Já už jsem odejchaná. Vůbec nemám žádný problém. To asi jsme se dneska dobře namalovali, protože na nás bude každý čůl. To nebylo tak vtipný. Ale mně přišlo, že to bude hrozně vtipný. Hele, a tady jsou všechno místa, co pan Eiffel postavil. V Číně, hele, on byl až ve Vietnamu. Tam nebyl, vole, to poslal mailem. Buď vtipná. Hele, to Buď vtipná. Dominika vůbec neví, do kterého mají jít výtahu. Protože je úplně zděšená z té výšky, do který jede. Jsi v pohodě a já. Ne, já teda kurva nejsem. Teď bych fakt chtěla mít na provázku ten mobil. Ale teda to nedělám. To mám jít dole. to máme place to kiss. Já mohu zabrat jako kráva. Tam. Pojď. A tímto děkuji strašně moc Kačí z L'Orealu, díky který jsem měla možnost vyhrát tady ten výlet do Paříže. Bylo to strašně fajn, jsme strašně unavený, vyřízený, nejsem schopná nic dát dohromady, takže děkuji moc a těším se u dalšího vlogu. Čau!